čtvrtek se zašprajcoval u Honzy, no. Já mu povel lehni a on si neleh, jako jo. A Honza říkal, musíte prostě, dokud si nelehne, tak nebude si hrát a to. Tak prostě povel lehni, nešel, pak si Honza přišel, stoupnul ke mně, jak mi to ukažte, tak si leh. Pak to nějak chvilinku fungovalo. Končili jsme, já jsem řekla znova povel lehni a on kouká jako na ty štěňata, víš, a nic. Hele, všichni už odešli, už tam nastoupili štěňata, Honza už tam cvičil se štěňatama a já tam furt lehni, Artem lehni, popošla jsem lehni, do kouta tam, až jsme tam zůstali přes čas. No. Po škole jsme byli, Honza si z toho dělal srandu. To je vy. Šup. To už taky to proběhne. To víš, tam jestli tam asi nepůjde. Tam jsou schody. Ty ale to je fakt jako, když ho zdrcneš ty fleky. Je zvědavá, když tam chodí kočičky. Jak je chytrá, jak si sedne a čeká? On si podá. Ještě ho musíš uhnat, víš, Amy, chvilku. Zdrej! Asi napijel vás. Napít? Dej mi to. Ale jak to pochopila rychle, jo. On to říkal, že je chytrá, že prostě opravdu, no to jak je mladá ještě.